Dobrý den, dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Pokračujeme v našem bloku sakrální památky a autoritativní režimy v rámci programu naší konference. Předesílám zase jenom organizačně, že tento blok skončí v 15 hodin 25 minut. Uslyšíte tři příspěvky. A posléze by měla tedy probíhat, jak tomu tak bývá, diskuse. Já vítám všechny tři dámy, které se tohoto odpoledního bloku účastní. Na rozdíl od toho dopoledního, kde byli samí muži, tak nyní jsou to tři vědkyně a badatelky. A první z nich bude paní Jitka Jonová. Prozradím vám o ní, že absolvovala na Olomoucké univerzitě tři obory, teologii, historii a výtvarné umění. Nyní pracuje a přednáší na Cyrilometodějské teologické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Přednáší především církevní dějiny, sakrální umění a též památkovou péči a její příspěvek se týká tedy otázek olomoucké diecéze. Paní docentko, máte slovo. Dobré odpoledne, děkuji za slovo. Já si dovolím hnedka nasdílet prezentaci, abychom nestržovali. A já se svém příspěvku zůstanu právě v Olomouci na Moravě a zaměřím se na otázku církevní památkové péče ve druhé polovině 20. století, právě tedy na příkladu tehdy největší olomoucké arcidiecéze. Jenom na úvod podotknu, že církevní památková péče nebyla žádnou novinkou už od počátku 19. století. I institucionálně papežové vyzývali k péči o sakrální umění. Zvlášť to byl Pius VII, který právě v době napoleonských válek si uvědomoval, jak památky a vyzýval stát, aby také napomáhl k péči o památky. A velice fakticky se tomu stalo v 20. letech, kdy vzniká papežská komise pro sakrální umění v Itálii, která se stala jakýmsi vzorem pro diecézní komise pro sakrální umění v jednotlivých diecézích. I vlastně tehdejší nunciové dozírali na to, jaké kvalita památkové péče a sakrálního umění v jednotlivých diecézích. A podobně tomu bylo i v Olomouci. Je třeba podotknout, že tam arcidiecézní památková rada vznikla už za Rakouska-Uherska, konkrétně v roce 1914 z podnětu právě tehdejšího ministerstva kultu, které vyzvalo ke zřízení diecezních památkových rad či konzervátorských rad z toho důvodu, aby když jednotlivé církevní subjekty žádají o dotace, aby tedy dodali odpovídající dokumentaci, projekty, rozpočty, ale také dohlížet na to, aby tehdejší projekty na obnovu památek vyhovovaly dobovým požadavkům. Právě tady ta arcidiecezní památková rada měla zabránit neodborným úpravám církevních uměleckých památek, jejich ničení, kdy se třeba i historicky cenné předměty jako tehdejšího pohledu nevkusné zničily, či poškozování, či jakéhokoliv prostě zániku děl, která by byla velkou škodou. A tadyhle ta arcidiecezní památková rada byla tedy poradním orgánem konzistoře arcibiskupa. Mimochodem dohlížela teda i nad nově vznikajícími sakrálními stavbami a vybavením. A jejím velkým cílem také byl plán na zřízení arcidiecezního muzea. To bylo také v kontextu tehdy té papežské komise pro sakrální umění. Mezi její významné členy patřil například Josef Kachník, biskup Stanislav Zela, ale také v neposlední řadě zde na fotografii Petr Křivák, což byl domský farář a před několika lety byla také restaurována Křivákova pieta, velký znalec a sběratel umění. A jedním z nejmladších byl Leopold Chvostek,
Tady ti dva pánové ovlivnili církevní památkovou péči v Olomouci i po roce 1950. Po roce 1949 v souvislosti s omezením sobou církve a vlastně biskupé to měli daleko obtížnější, protože jejich správa diecezi byla omezena a podobně byly omezeny i ty památkové záležitosti. De facto ta arcidiecezní památková rada přestala fakticky fungovat, neobjevuje se ani v žádných přehledech. A v souvislosti s omezením nakládání s majetkem, zvláště teda omezení majetková v tom smyslu, že se nedostávalo financí, tak i pro církev bylo velmi náročné organizovat památkovou péči, respektive vůbec zachránit to, kde fungovala. Když se objevovaly plány na opravu církevních objektů, to v podstatě byla otázka každoroční, kdy farní úřady měly nahlásit, co plánují opravit, jak ta oprava bude fungovat, tak to zpravidla byla otázka svépomocná. Bylo zdůrazněno, že předně mají být opravovány vlastně památkově cenné kostely a hlavně to, co je nejakutnější, znamená střechy a podobně. Pokud někdo navrhoval výmalbu kostela, přicházelo to v úvahu pouze, pokud to byly farnosti, které si dovolili to zaplatit, a zdůrazněno bylo, že mají být skutečně jenom nutné opravy. A proto, aby třeba i farnosti, kde se těch peněz nedostávalo, uvědomme si, že vlastně bylo omezeno nakládání s majetkem, to znamená ty dosavadní majetky, které ty farnosti měly, najednou neměly a neměly tedy i z čeho to financovat. Proto byl zřízen takzvaný svépomocný fond, který fungoval právě proto, když se některé farnosti nedostávalo, aby tedy z příspěvků jiných se mohla daná památka upravit. Ovšem většinou to tedy vypadalo tak, že se na tom podíleli farnosti, mimochodem na této fotografii je to budoucí pražský arcibiskup František Tomášek, který s farníky opravuje kostel v Moravské Hluzové. Když jsem mluvila o tom svépomocném fondu, tady jenom na příklad, tohle jsou plány teda z pozdějších let, každý rok se vlastně vyhotovovaly tady ty přehledy a jak je tady vidět, tak náklad a vlastní úhrada se rovná. To je právě ten svépomocný fond, a státní příspěvek nulový. To znamená, opravdu v naprosté většině si to buď ta farnost zaplatila sama, a nebo k opravě památky nedošlo. Samozřejmě po prvním vlastně památkovém zákoně tady ještě vstupuje daleko výrazněji do hry i státní památkové orgány. Ty brali na vědomí, jak to vlastně v církevních objektech funguje. Relativně tam byla vstřícnost k tomu, když k opravám došlo a nepožadovali se dotace a relativně i došlo k řekněme, nějaké pochválné činnosti. Ale zde je právě ona citace z jednoho z dopisů státní památkové péče, který byl uveřejněn v aktech kurie, kdy teda se církev vlastně chválí za to, že se snaží předejít nebezpečí, ale zároveň bylo upozorněno, že je potřeba opravdu chránit ty památky a zabránit nějakému neodbornému zásahu. Znamená v souladu se zákonem povinnost konzultovat opravy i ty, jak říkají, domněle menšího rozsahu, to se týkalo zvláště třeba elektrifikace kostelů kvůli osvětlení, kdy při vysekávání elektrického vedení docházelo k závažným poškozením a páni faráři říkají, no a to byla jenom drobná úprava, tak jsme tady osekali prostě to zdivo a zadělali jsme to sami. Takže to, na to teda žehrali i památkáři, že to je nepřijatelné. Druhým momentem, který byl pro památkovou péči v těch církevních objektech zásadní, je realizace liturgické reformy. Totiž po druhém vatikánském koncilu a kdy dochází k křižování oltářů čelem k lidu versus populum, najednou bylo nutno upravit onen sakrální prostor. A právě v tady těch chvílích se objevuje zpátky Leopold Chvostek. Toho času byl členem pro obor výtvarného umění v diecezní liturgické komisi spolu s Josefem Konvičkou a měl být tím, s kým se měli konzultovat veškeré úpravy, právě proto, aby to bylo jak v souladu s potřebou liturgie, tedy s požadavky církevními, tak v souladu s památkovou péčí, tedy tu státní, a nedošlo k poškození památky.
Mnohdy ale bylo konstatováno, že ty zřízené oltáře jednak neodpovídají svému účelu a hlavně, že vlastně místní duchovní správce nějak nikoho nekonzultoval a tedy docházelo k nevhodné úpravě. Takže ordináři upozorňovali na to, že pokud přijedu do farnosti a nebude tam ten oltář v pořádku, respektive bude se slavit na oltáři, který nebyl schválen příslušným ordinářem, bude to nadále řešeno. A nemá být tedy takový oltář ani používá. Druhý rozměr v pokoncilní liturgii byla také změna liturgických rouch, respektive určité roucha se přestávala používat, takzvaná barokní basičky. A na to upozorňovaly památkové úřady, že vlastně je to velmi negativní praxe, že dokonce docházelo k jejich ničení, pálení a podobně. A tak najednou paní faráři byly tedy upozorňovány fakt těch kurie ze strany státních orgánů, že dochází tedy k ničení a nejsou dostatečně chráněny i ty movité kulturní památky. Opět zase bylo připomínáno, že pokud se bude s nějakým majetkem nakládat, má to být řešeno prostřednictvím konzistoře, ordinariát. A ona, ta obnova památkových objektů, byť teda většinou své pomoc, byla velmi náročná, protože jednak, pokud nějaký kněz chtěl obnovit kostel ve farnosti, kde působil, tak to byla tady zmíněná otázka financí, která nebyla jednoduchá, ale de facto musel jednat jak s příslušnou konzistoří, tedy v Olomouci kapitulní konzistoří, dále musel mít schválení souhlas od příslušného církevního tajemníka, aby nedošlo k něčemu, co by bylo nežádoucí. No a k tomu ještě, pokud byl objekt památkově chráněný, bylo třeba schválení a prokonzultování oprav s příslušnou tedy památkovou správou příslušného kraje. Samozřejmě bylo konstatováno jak v souladu tedy s předchozími informacemi, že většinové investice byly tedy pouze ze strany pánů farářů a farností. Opravdu lidé byli velice opětaví, v podstatě ty brigády, to bylo standardní součást života farnosti, že pokud se něco mělo řešit, řešila to farnost. Na málo co se platili vlastně speciální firmy nebo ti odborníci, to opravdu skutečně museli být výsostně památkově chráněné objekty. Mimochodem, když se zmiňovala finance a svépomocný fond, týkalo se to třeba i Olomoucké katedrály, kdy jednou fakt kurie právě v 70. letech vyšla informace, že tady bude nutná sbírka pro obnovu katedrály, protože finanční prostředky církve jsou menší a také ze strany státu nebyly dostatečné, takže opravdu vlastně se muselo sbírat i na obnovu tak významné kulturní památky. Právě to potkávání se památkové péče liturgické reformy a fungování té církevní památkové péče bylo někdy trošku komplikované. Protože když už konkrétní duchovní správce chtěl učinit tedy nějakou obnovu, tak vlastně byl v pozici obtížného hledání finančních prostředků a hledání vlastně možností, kdo to zrealizuje, protože ne také každý byl vhodný. Byť samozřejmě faktikuje vycházely informace, na koho se mají obrátit příslušné farní úřady, pokud chtějí ozvučit kostel nebo udělat další jinou úpravu. Ale příslušná diecezní liturgická komise neměla vlastně nějaký specifický statut s ohledem na památkovou péči, protože právě třeba zmíněný Leopold Chvostek byl pouze členem tady té komise pro obor výtvarného umění, ale neexistovala ta dřívější arcidiecezní památková rada, která by se opravdu speciálně věnovala těm památkovým objektům, ať už v jejich ochraně, tak vlastně vzniku nových sakrálních památek. Je pravda, že vznik nových kostelů nebyl to nejakutnější, k něm zpravidla nedošlo, to se podařilo pouze málo realizací. Ale to, co vlastně nejvíce řešili a to, co řešili nejvíce ordináři, byly právě to dořešení památkové reformy, teda pardon, liturgické reformy s ohledem na památkově chráněné kostely. A protože zatímco zpočátku, když se jednalo o provizorní úpravu, tak to bylo tolerováno.
ale později už tedy vycházejí podobně jako toto sdílené nařízení, kdy to bylo velmi kritizováno, byla odmítána situace, že je tam takzvaně dva hlavní oltáře, jeden starý, jeden nový, který se nazve obětní stůl, a ordináři tedy důrazně vyžádali od příslušných duchovních správ, že takhle to nemůže vypadat a že to neodpovídá jak památkovým normám, tak ani liturgickým. Samozřejmě realita je trošku jiná dodnes, pokud přijde to do některých kostelů, i když jsou památkově chráněné, tak právě tohleto, co je tady tak důrazně kritizováno, je realitou. A v mnohých kostelech nadále vlastně v rámci liturgického prostoru najdete takzvaně dva oltáře, jeden starý, jeden nový, i když vlastně bylo vyžadováno, že takhle to vypadat nikdy nemá. Už v roce 89, ještě před vlastním listopadem, bylo patrné, že se daří i z pohledu církevní památkové péče to posouvat dál. Například se podařilo zabránit demolice některých kostelů, kde i když byla vlastně nařízená demolice, tak ze strany ordinariátu bylo požádáno, aby teda od toho bylo ustoupeno. A díky tomu ty kostely mohly být po listopadu 89 opraveny a dodnes slouží. Pokud jde o památkovou péči, tak stále to vlastně bylo v rovině farní úřad, ordinariát, státní správa jako církevní tajemník a k tomu teda, pokud to byl památkově chráněný objekt, tak právě příslušné památkové úřady. Po listopadu 89 se vlastně vrací ta situace zpátky před ten rok 1949, respektive 50, kdy byla zřízena, obnovena něco jako arcidiecezní památková rada, nyní je to teda umělecká komise, při pastorační komisi a ta má za úkol se vyjadřovat jak uměleckým dílům a záměrům, tak vlastně i je tam otázka těch památkových chráněných objektů, kdy i církev si to sama vlastně uvnitř hlídá, aby nedošlo k nějakému poškození. Každopádně při té realizaci je to samozřejmě někdy náročné. I dnes vlastně památkové konzervátorské oddělení jsou řádnou součástí jednotlivých ordinariátů. De facto pro církev pak nastalo náročnější období, protože spousta těch památek tím, že byly po celá desetiletí pouze tedy nějak, aspoň nějak upravovány, tedy jenom v těch nejnutnějších a samozřejmě i z těch finančních ohledů, tak až v podstatě po roce 89 se podařilo pustit do výraznější obnovy většiny těch sakrálních památek, které do té doby spíše byly tedy upravovány pouze provizorně. Děkuji za pozornost a to končím. Já děkuju mockrát za vhled do reality památkové a zároveň tedy do reality arcidiecézní. Případné dotazy tedy budou až potom v rámci diskuse zodpovězeny. A nyní bych představil stručně paní Michaela Otová, je historička umění. Pracuje v Ústavu pro dějiny umění Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a v Ústavu dějin Katolické teologické fakulty UK. Specialistkou je zejména na středověké umění, ale její rozsah je tedy daleko širší. Jde o oblast cvičení v rámci restaurování, respektive kurátorství a i ten příspěvek, který nám přednese, se věnuje poměrně tedy unikátní situaci, která nastala u nás v období částečně již předválečném, ale zejména po druhé světové válce v oblasti restaurování. Takže poprosím paní docentku, aby se ujala slova. Hezký dobrý den, já děkuji za představení, slyšíte mě? Je to v pořádku? No, všechno je v pořádku, paní docentko, děkujeme. Děkuju. Já tedy také zazdílím prezentaci. Prosím o zprávu, zda vidíte prezentaci? Ano, je vidět. Děkuju vám.
Můj příspěvek si ve své původní podobě kladl za cíl prozkoumat restaurátorské přístupy k sochařským dílům středověkého sochařství z fondů galerijních institucí v České republice, podrobených restauračním a konzervátorským zásahům ve vymezeném časovém období. Samotný výzkum bohužel ovlivnila současná omezení a zde uvedené příklady jsou pouze sondou do šířej komponované problematiky o potřebné reflexi současné vizuality gotických artefaktů. Při komponování svého příspěvku jsem zvolila cestu výběru soch restaurovaných v době před a po druhé světové válce, kde sledují míru kontinuity aplikací zásahů takzvané české restaurátorské školy. Díla jsou dnes umístěna převážně mimo svůj původní kontext, pro který vznikla, a jsou prezentována v podobách odhalující autentickou původní středověkou hmotu, zbavenou stop stáří v uvozovkách. Stav jejich dochování je tak neúplný, často spíše torzální, pod restaurování zbavený sekundárních doplňků. Ve výběru soch hrála klíčovou roli i existence restaurátorského protokolu či restaurátorské zprávy, která zvolený restaurátorský či konzervační postup ozřejmuje. V tomto ohledu mi posloužily nově objevené záznamy o restaurování v archivu restaurátorského oddělení Národní galerie, které dosud literatura nezaznamenala. Za jejich zpřístupnění v této komplikované době jsem zavázána kolegyni Kateřině Mazačové, které tímto srdečně děkuji. Počátky a rozvoj vědeckého přístupu ke konzervování a restaurování uměleckého díla v Československu je oprávněně spojován s dobou mezi dvěma světovými válkami, konkrétně s 30. lety 20. století, kdy se prioritou v přístupu k uměleckému dílu stala aplikace co nejvyšší míry vědeckého poznání, a to jak z oblasti přírodních věd, tak z oblasti dějin umění. Tyto dva atributy určily i stanovení esteticko-výtvarné koncepce, ve které je dílo v současnosti prezentováno a která je co nejbližší původní autorské koncepci i materiální struktuře díla. Je známou skutečností, že po druhé světové válce došlo k velkému rozvoji a četnosti restaurátorských zásahů nejen v Národní galerii, ale i v nových prostředích, regionálních, muzejních a galerijních institucí či v památkových objektech. S novými majetkoprávními vztahy a státním vlastnictvím památek se změnil i způsob zadávání restaurátorských prací organizovaném Svazem československých výtvarných umělců prostřednictvím výtvarné služby dílo. Restaurování a konzervace uměleckých děl navazovala díky personální kontinuitě na principy kodifikované již v době mezi dvěma světovými válkami. V aplikaci kvalifikovaných přístupů k restaurování sehrálo samozřejmě i důležitou roli zřízení školy restaurování na pražské AVU, která zabezpečovala kvalifikovaný restaurátorský dorost a kontinuitu. V době mezi dvěma válkami se ústředním prostředím, kde se novátorský vědecký přístup k restaurování aplikoval, tak tou byla obrazárna Společnosti vlasteneckých přátel umění v roce 1936 postátněná, přímá předchůdkyně dnešní Národní galerie v Praze. Zde pod vedením jejího tehdejšího ředitele Vincence Kramáře, který byl ve funkci mezi lety 1919 až 1939, ale zejména jeho zásluhou, byla rozvíjena nejen klíčová akviziční činnost směřovaná do této sbírky, ale z našeho úhlu pohledu s tím byla úzce propojená i soustavná a metodicky důkladná činnost restaurátorská a konzervační. Právě sem je kladen počátek takzvané České restaurátorské školy, nebo Československé restaurátorské školy, pardon, termínu sekundárně použitým a dnes zaužívaným, který označuje restaurátorské přístupy spojené s jejím hlavním protagonistou Bohuslavem Slánským a několika generacemi jeho následovníků, žáků a spolupracovníků. Kontinuitu jeho přístupu sledujeme až do současné doby.
Co je důležité, že Bohuslav Slánský působil v restaurátorské dílně budoucí Národní galerie mezi lety 1934 až 1946 a z jeho iniciativy tedy vzniká v roce 1947 ateliér restaurátorských technik na pražské AVU, kde působil do roku 1970. Jeho vpravdě pionýrský přístup je definován v oblasti restaurování malířských děl, kam směřoval i své teoretické studie, které publikoval v souvislosti s přímým restaurováním, tedy s konkrétním restaurováním jednotlivého uměleckého malířského zdůrazně díla. Zde proto také nacházíme zdůvodnění a obhajobu zvolených postupů. K soubornému propracování jeho vlastně metodiky postupů došlo v 50. letech ve dvojdílné práci, jakési učebnici s názvem Technika malby, která oba dva ty díly vyšly, tedy první v roce 53 a druhý v roce 1956. Zatímco první je věnován technologické problematice, díl druhý pak přímo je věnován metodikám průzkumu, to znamená fyzikálním a chemickým, a způsobu restaurování obrazů s drobným doplňkem o konzervaci a restaurování polychromovaných dřevěných plastik. Slánského zájem o malbu byl primární, sochařství je pouze okrajové. Ovšem při konzervaci a restauraci polychromovaných plastik uvádí, že lze využívat metod používaných na deskových obrazech se zohledněním odlišné funkce trojrozměrného díla, protože jde o rozdíl v hmotě dřeva a ve způsobu rozpouštění přemaleb. To znamená, že používání retuší, upevňování a tmelení podkladových a barevných vrstev je v případě sochařství shodné s deskovou malbou. Aplikovanými zásadami se staly premisy o respektu k historické a estetické hodnotě artefaktu a o konzervování díla bez porušení jeho originality a původní podoby, které bylo spojené s reverzibilitou a stálostí všech restaurátorem použitých materiálů. Jeho vědecký přístup požadoval odborné školení restaurátora, a to jak v rodině vědecké, tak umělecké. Dvojitý akcent požadavků na restaurátora je dodnes uplatňovaným a klade samozřejmě důraz na technologický průzkum díla a také ale na tvůrčí uměleckou činnost restaurátora s výrazným estetickým zřetelem, vysoce citlivým k charakteru díla jakožto uměleckého celku. Tam je samozřejmě hlavní jako otázkou, že jak se bude definovat vlastně ten samotný umělecký celek. Nelze přehlédnout, naopak je to potřeba zdůraznit, že ten vědecký přístup v sobě obsahoval i velmi důležitý aspekt na propojení se stavem poznáním umělecko-historickým, se kterým se všechna vlastně zjištění restaurátorská vzájemně obohacují, dalo by se říct ovlivňují, či dokonce se mu i podřizují. Jeho přístup, Slánského přístup k uměleckému dílu, tedy v předchůdkyni v té staré sbírce, ve staré sbírce umění, se dělo pod kuratelou, ale zejména pod dohledem ředitele obrazárny, pod vedením tedy historika umění Vincence Kramáře, které vlastně tato spolupráce byla potom prezentována i veřejnosti poválečnými výstavami přímo v prostředí staré sbírky, což se stalo v očích odborné i laické veřejnosti. Vlastně došlo k vytvoření opravdu respektované instituce, kterou se budoucí Národní galerie stala. Zásluhy Vincence Kramáře pro podobu a rozvoj restaurátorských přístupů a postupů jsou dnes poměrně dobře známé. Že jo? Je mu věnovaná řada studií, Ivo Hlobila, výstavní katalogy a tak dále. Co je potřeba vlastně zmínit, že na poli restaurování Vincenc Kramář publikoval nejenom seznamy ošetřených děl provedených právě v této státní sbírce, ale vyjadřoval se též k teorii restaurování, zejména vlastně v textech, které publikoval ve 30. letech.
Směřoval je ovšem opět do problematiky restaurování obrazů. Zdůrazňoval vědeckost přístupu k restaurování, stejně jako estetickou koncepci, která vlastně výrazně tento postup odlišuje od tradičních konzervačních metod. Dle Kramáře se vnímání díla stane divákovi tím kvalitnější a plnější, čím lépe bude prezentováno v jeho původní celistvé tvarové struktuře, pro které Kramář používal termín tvárná struktura. Cenu stáří tak upozadil umělecké intenci, projevené v podobě díla. Prožívání starého umění dle něj není možné jako v době jeho vzniku, naopak ve vnímání a dojmu z uměleckých děl považoval za významné setření časové distance mezi uměním různých epoch. Nyní cituji, tvárná mluva je všemu umění společná. K podstatě díla pronikáme výlučně přes jeho tvarovou strukturu. Konec citátu. Toto propojení s estetikou moderního umění mu bylo blízké a lze ho velmi pravděpodobně odhalit i v kontinuitních přístupech k restaurování v době po druhé světové válce. Umělecko-historickou metodu Vincence Kramáře určilo přímé školení v prostředí vídeňské školy dějin umění, kde studoval u France Wickhoffa a Aloise Riegla a setkával se zde s Maxem Dvořákem, jehož vysoce hodnotil a který pro něj byl vzorem a zůstal s ním i po delší dobu v korespondenčním kontaktu. Literatura zde nalézá právě v tomto kontaktu základní teoretická východiska, jak pro odborné Kramářovy studie, tak pro definování způsobu péče o památkový fond. A v textech, které psal Kramář, které byly zaměřené na reflexy a hodnocení badatelských výsledků Maxe Dvořáka, vlastně nalezneme celou řadu informací, které nám ozřejmují vlastně definování přístupu k restaurování. Stejně tak, jako je z těchto textů znát, naprosto jednoznačná víra v objektivitu poznání skrze umělecko-historické metody. Těmito metodami pro Kramáře jsou analýza tvárné podstaty díla, to znamená v jeho formě, potažmo stylu a obsahu, kterým je právě umělecká intence vzniku díla. A které se dějí tyto analýzy za pomoci rozboru dostupných pramenů, kde se klade důraz na prostředí, kde dílo vzniklo. Formální analýza a rozbor konkrétního díla vede k jeho následnému zařazení za pomocí srovnání s dalšími po sobě jdoucími díly do koncepce nepřerušeného vývoje stylu v konkrétním prostředí. Předpokládaná kritická objektivita soudů umělecko-historických pak přímo souvisí s restaurátorskými postupy, jež vedou k přesnému stanovení původní tvárné hmoty v uvozovkách konkrétního uměleckého díla. Hlavní otázkou dle Kramáře, kterou si má historik umění klást, je určení místní a časové provenience díla a vlastního uměleckého obsahu. V principu restaurátorského zásahu tak logicky muselo jít dojít k odhalení původní výtvarné kvality, estetické působnosti a duchovního významu památky, která šla ruku v ruce s konzervací původní, v uvozovkách staré, materiální struktury díla, jak to známe z názorů Maxe Dvořáka, například v katechismu památkové péče z roku 1916. Kramářův vstup k památkám je tak teoreticky zdůvodněný a logický a můžeme ho sledovat na příkladech středověkého sochařství, které je hlavním zájmem našeho příspěvku. Roku 1924 byla zapůjčena, následně zakoupena, z děkanského chrámu svatého Prokopa ve Strakonicích monument socha 183 cm vysoké strakonické Madony, která byla považována za dílo z první poloviny 14. století. Sochu objevil Rudolf Hennigschmidt a věnoval jí jako první odbornou pozornost. Socha byla v obrazárně vystavena v podobě odlišné
od svého nálezu na Strakonickém hradě. Byla restaurována Adolfem Bělohoubkem, předchůdcem Bohuslava Slánského. Jeho protokol o restaurování není dochován a je vůbec otázkou, zda byl sepsán. Zdá se ale, že jde o první sochařské dílo, prezentované zbavené sekundárních barevných vrstev, analyticky odhalené na svoji původní autentickou sochařskou hmotu. Kramář věnoval Strakonické manově monografickou studii, jednu z nejskvělejších analýz středověkých děl, které kdy publikoval, kde výtečně realizuje metodu formálního popisu, analýzy a srovnává ji za účelem definování její umělecké provenience, tudíž naprosto ve smyslu toho, co jsme vlastně si tady předem zmínili. Motivací k sepsání toho článku mu byla polemika se závěry Rudolfa Hönigschmidta, řadícího Madonu do kontextu německé gotiky první poloviny 14. století. Ve stejné době jako text Kramářů vychází i další text Josefa Opice z roku 1935, se kterým se také vyrovnává. Snahou Vincence Kramáře je nalézt argumenty pro vznik sochy v českém prostředí a definovat její vztah jak k německému, tak především k francouzskému katedrálnímu sochařství po klasické gotiky. Argumentaci stylové kritiky přidává důležité zjištění o mikroskopickém průzkumu sochy, který určil za materiál jedlové dřevo kombinované s lípou. A to je velmi důležité v té interpretaci, protože pokud nejde o alpskou borovici limbu, jak bylo dříve předpokládáno, což by vylučovalo český původ sochy, tak naopak původ dřeva, tedy to znamená jedle kombinované s lípou, situuje tuto sochu do oblasti geograficky blízké na Šumavu. Socha osamocená v rámci české produkce byla takto provenienčně ukotvena. Přehledný, jasný a úplný Kramářův metodický a argumentační postup anticipoval následné formální analýzy středověkých děl i u dalších historiků umění, ať už to byl Albert Kutel nebo Jaromír Homolka, a zdá se, že podoba sochy, zbavené původních sekundárních barevných vrstev, byla pionýrským vzorem pro analytické postupy následných restaurátorů, neboť, ale to už je jako spíš spekulace, svou materialitou více připomínala díla katedrálního sochařství, se kterými byla srovnávána, nebo je dosud srovnávána. Roku 1938 vznesl náš požadavek na založení státní restaurátorské dílny, která by ve své působnosti zasahovala i památkové úřady, ostatní galerie a muzea a dle potřeby by mohla pracovat i pro soukromníky. Vzorem pro fungování restaurátorské dílny byla laboratoř a dílna v pařížském Louvru. Pro tuto činnost měl být vychováván i restaurátorský dorost a Vincence Kramáře to logicky vedlo k požadavku na založení speciální restaurátorské školy. Víme ale, že to bylo realizováno až po druhé světové válce Bohuslavem Slánským. Slánský, který působil od roku 1934 tedy v budoucí Národní galerii, jak bylo řečeno, soustředil svou pozornost hlavně na průzkum deskových obrazů a sochařská díla restauroval spíše výjimečně. A to zejména pro ostatní instituce či soukromé sběratele. Na restaurování plastik byly zaměřeni kromě již zmíněného Adolfa Bělohoubka Rudolf Houžva, který zatím vlastně nebyl literaturou příliš podchycený a který působil v Národní galerii až do roku 1956. A kromě Rudolfa Houžvy i Jiří Tesař, který byl v Národní galerii od stejného roku, ten byl v roce Národní galerii od roku 1939 až do roku 1965. Oba dva byli zpočátku neškolení restaurátoři, malíři, kteří získávali znalosti potřebnou praxí, doplňovanou dalším studiem. S Rudolfem Houžvou, kterého tady vidíte na fotografii, jsou spojené nejstarší dochované restaurátorské protokoly sochařských děl z doby kolem druhé světové války. A nutno připomenout, že vlastně do sledovaného období patří i činnost Karla Veselého, který byl v Národní galerii do roku 1949, a také počátky Mojmíra Hamzíka,
který nastoupil do Národní galerie po odchodu Karla Veselého v roce 1949, jako jeden z prvních absolventů slánského restaurátorské speciálky. S Rudolfem Houžvou je tedy starší restaurátorský protokol, nejstarší dochovaný restaurátorský protokol o restaurování Madony z období Krásného slohu. Důkladně je popsán stav díla před opravou, včetně fotodokumentace. Popis hovoří i o průzkumu, jehož metody bohužel nejsou specifikovány. Identifikována je přemalba, zbytky původní polychromie a hodnocen je i stav dřeva, jeho poškození a novější doplňky. Následuje způsob opravy, kterým bylo sejmutí všech olejových a temperových přemaleb a očištění celé sochy s odejmutím mladších doplňků, vyspravení a konzervování dřeva. Dnes je socha publikována jako pozdně gotická kopie krásnoslohé sochy, která se svým typem blíží Madoně plzeňské, ale to už je vlastně jako detail. Nás zajímá to, že je to opravdu vlastně nejstarší dochovaný protokol o provedeném restaurování. S Rudolfem Houžvou můžeme spojit i další protokol z roku 1948, který je uváděn jako zadávací list dílčí restaurátorské práce a jde o sochu Madony Prostějovské od mistra Michalské Madony z doby kolem roku 1340. Na soše byla provedena petrifikace a zpevnění dřeva, o polychromii se protokol nezmiňuje, socha byla zakoupena roku 1939 ze soukromého majetku již bez polychromních úprav. Formulář, a to je důležité, odlišuje restaurátora Rudolfa Houžvu s osobou, která prováděla samotný zásah, tedy osobou Jiřího Tesaře. Je to první doklad o schvalování postupu a provedení restaurování další osobou. Co je důležité pro další sled příspěvku, je to, že Madona Prostějovská byla vlastně v soudobé umělecko-historické literatuře, to znamená ve 30. a 40. letech, vícekrát je publikována a odborně zpracována. Společně s dalšími sochami z dílny později definovaného mistra Michalské Madony se stala předmětem dlouhotrvajícího sporu o původnosti či závislosti české výtvarné tradice. Tezi o podřízenosti zahraničnímu umění z prostředí Rakouska, které vlastně zastávala v Hilde Bachmanová, vycházel tento názor o té podřízenecké role našeho prostředí, tak ta byla zakořeněna vlastně ve vědomí určité nedůvěry k uměleckým výkonům v našem geografickém prostoru. A proto vlastně i celá ta skupina, i konkrétně samozřejmě Prostějovská Madona, byla zařazena do skupiny sudetoněmecké tradice, kde je charakteristickou výrazná tendence ke kvalitativnímu úpadku. Obhajoba původnosti českého prostředí a též i umělecké kvality dochovaných děl se stala velkým tématem v historiografii dějin umění po druhé světové válce, viz například práce Alberta Kutala. A je důležité, že tato sochařská vrstva se stane z hlediska své výtvarné formy analogií k tvorbě mistra Vyšebrodského oltáře, jakožto vlastně základní postavy nebo hypotetické dílny v oblasti malířství. A co je důležité, že samotný Vyšebrodský oltář v té době procházel také restaurací. Tady je ještě jenom odkaz na Jiřího Tesaře. Bohužel mně se nepodařilo najít jeho fotografii. Co je důležité, že Jiří Tesař neměl vlastně ani speciální malířské školení, byl vyučen jako písmomalíř a lakírník a vlastně své profesní zkušenosti s restaurováním získával právě až vlastně v té samotné restaurátorské dílně Národní galerie. S Jiřím Tesařem je spojena obrovská řada vlastně artefaktů restaurovaných v 50. a 60. letech, nejenom právě z majetku Národní galerie, ale i vlastně ze sbírek vlastně církevních a i z předměty, především vlastně sochařskými z oblasti zejména středověku od 14. do 16. století, ale i s dobou. Z roku 1948 je dochován
pardon, ne, omlouvám se. Roku 1949 byla pro Národní galerii zakoupena i samotná Michelská Madonna, po níž právě ta sochařská dílna byla pojmenována. Její autentická podoba byla ukryta pod nánosy novějších přemalet. Madonna byla podrobena průzkumu a restaurování roku 1952, což dnes můžeme posoudit i díky objevení restaurátorské zprávy právě Jiřího Tesaře. Již v době předcházející restaurátorskému zásahu byla vícekrát publikována a zejména z české strany, tedy Albertem Kutalem. Ten restaurátorský protokol, psaný Jiřím Tesařem, má vlastně shodnou strukturu jako v těch starších příkladech. Nicméně je tam vlastně velmi zdůrazněný ten stav díla, v kterém teda byla socha nalezena, s popisem určení dřeva, poškození, barevností, novější polychromie a se samotným návrhem restaurace. Návrh je schválen vedoucím restaurátorem Houžvou, dále přednostou oddělením, historikem Jaroslavem Šípem a stvrzen i podpisem ředitele Národní galerie. V návrhu restaurace je provedení sond do polychromní úpravy s cílem zjistit vrstvení a sílu novějších nátěrů, které mají být poté sejmuty až vlastně na původní polychromii. A původní polychromie měla být i zakonzervována. Zároveň porušená místa barevného souladu, to cituji, mají být zcelena doplňkovou retuší. Ani docentko, nerad ruším, pardon, ale už přetahujeme hodně čas. Já to velmi zjednoduším. Tedy v tom případě jde o restaurování, o proces restaurovské Madony, kde tedy byly odhaleny vlastně jenom zbytky torzálních vrstev. Stejně tak tomu, nebo vlastně jinak tomu bylo v případě ukřižovaného Krista, kde byly zachovány části právě, které ukazují vlastně posun od toho analytického přístupu směrem k zapojení právě výraznější linie té estetické koncepce, protože zde byly zachovány vlastně mladší části té sochy z 15. století, které byly zachovány a nebyly odebrány. A k tomu byl velmi rozbor, průzkum té sochy se analýzou té polychromie a vlastně jakýmsi opozitním přístupem k tomu těm sochařským dílům právě z okruhu nebo z dílny mistra Michelské Madony je vlastně zde ze stejné doby ze začátku 50. let přístup k restaurování Madony z Velkého Meziříčí, která byla vlastně objevena v barokní podobě, která byla analyticky odhalena a následně vlastně bylo přistoupeno k vizuální rekonstrukci, která napodobovala nebo která vlastně se vracela k umělecko-historickým zjištěním přímo o dílně mistra Michelské Madony. Takže tady se dá říct, že máme vlastně umělecko-historický postup rekonstrukce sochy. To je celý vlastně ten příspěvek si kladl za cíl. Teď už to jenom rezumuji, si kladl za cíl vlastně upozornit na to, jak umělecko-historické bádání a jistoty umělecko-historických soudů, které vlastně ten tehdejší stav poznání v dějinách umění vlastně v sobě nesl a vlastně jak velmi silně ovlivňoval to, do jaké vizuální podoby budou ta klíčová umělecká díla vlastně restaurována. A v důsledku právě tady vlastně na úplný závěr jsem si dovolila vlastně tady uvést zprávu z metodiky restaurátorských postupů, z metodiky zásad práce restaurátorského oddělení Národní galerie z roku 1962, kde se vlastně shrnuje tento proces, který jsem se snažila tady na několika těch dílech ukázat, že samozřejmě primární jde o uplatnění autentického výtvarného charakteru při shromáždění vlastně všech tedy vědeckých informací a údajů o technice uměleckých děl. Nicméně ten proces toho restaurování se děje vlastně jaksi pod dohledem kurátorů, historiků umění ze sbírky
a při vlastně tom postupu mají být opravdu plně uplatňovány poznatky zjištěné umělecko-historickými metodami, což je jedna část samozřejmě to poznání cestou technologických průzkumů je k tomu také. Samozřejmě jako je jenom vidět, že to bylo vyvažováno, ale tady je ten důležitý bod dva, že při rozhodnutí o výtvarném charakteru restaurace vlastně je spolupracováno s historikem umění a že restaurování slouží jakožto pomocný obor historii umění. Domnívám se, že to je v reflexi vlastně toho, jak vlastně gotické umění dnes vypadá, nebo v našem případě, jak vypadají ta díla, která jsou restaurována vlastně tou analytickou cestou, těmi postupy, které jsem tady se snažila ukázat, velmi silně souvisí se stavem poznání v oblasti dějin umění. A že tedy, když to úplně jako zjednoduším, že vlastně za to, jak vypadá tedy gotika nebo gotické sochařství, které prošlo restaurování v době těsně po válce v 50. a 60. letech, jsou nejenom vlastně nesou tu odpovědnost restaurátoři, ale že do toho vstupuje naprosto rovnocenným dílem i vlastně obor dějin umění a stav poznání jakožto naší vlastně disciplíny. Omlouvám se za nedodržení termínu a děkuji za pozornost. Také děkuji a hned přejdu k poslední přednášející tohoto bloku. Představím vám paní doktorku Šárku Radostovou, Národního památkového ústavu generálního ředitelství. Šárka Radostová je absolventkou dějin umění Univerzity Karlovy a na památkovém ústavu má na starosti zejména movité památky, zabývá se proveniencí památek, zejména po roce 1945, ale sama má rovněž svůj další badatelský program, který obsahuje díla renesance, respektive gotiky a renesance. A já bych jí hned chtěl předat slovo a poprosím tedy o její příspěvek. Já děkuji za pozvání na tuto konferenci a děkuji za představení a zkusím nazdílet tedy rovnou. Pardon. Je to v pořádku, vidíme všichni? Ano, je to v pořádku. Název mého příspěvku cituje známou píseň z inscenace Balada pro banditu. Píseň o svobodě, smrti, ztrátě a o zloději, který bohatým bral a chudým dával. A přitom zázračně unikal pronásledovatelům, ale nakonec byl zrazen a připraven o život. Autor libreta Milan Uhde, porevoluční politik a ministr kultury v roce 1975, již takzvaně zakázaný, nesměl pro své politické postoje svá díla zveřejňovat. Jeho libreto podepsal režisér divadla Husa na provázku Zdeněk Pospíšil. Inscenace měla fenomenální úspěch a píseň zlidověla. Také v historii památek, kterým se chci věnovat, historii památek sakrálního charakteru, se mají některé činy odlišný obsah, než jak je běžně chápáno. Krádež se poznáním okolností může proměnit v záchranu díla, nutné poškození díla zase může přispět k zachování památky a odcizené dílo můžeme zakoupit v noblesní aukci. Roli nejdůležitější v těchto příbězích hrají lidé, kteří stáli na straně zachránců hodnot. Pro představení problematiky ničení a likvidace sakrálních prostor jsem zvolila 5 příběhů solitérních památek a sakrálních interiérů, kterým mě dovedl provenienční výzkum.
dobře odhalují, že specifika péče o movité kulturní památky za totality musíme brát v potaz. Jedná se totiž o díla, která byla vyjmuta z původního souboru a jejichž vazba k původnímu sakrálnímu interiéru byla ztracena. Společným jmenovatelem prvních tří kaus byly záchranné svozy vybavení sakrálních interiérů z let 1950 až 1975. V druhé části po roce 1989 představím dvojici památek, které se vracely ze zahraničí, kam byly nelegálně vyvezeny. Obě skupiny děl tak demonstrují proměnu přístupu státu k péči o památky sakrálního charakteru. Budeme se pohybovat na půdě katolické, respektive římskokatolické církve, jejíž bohoslužebné prostory vybavením vynikaly. Katolický kostel tvořil ještě za první republiky přirozené duchovní centrum každé větší obce a města. Přes postupující sekularizaci společnosti patřily křty a pohřby a další obřady konané v kostele k základním událostem a přirozeně vázaly k dění i okruhy lidí s vlažnějším přístupem k víře. Kostely byly středobodem paměti daného místa a byly s ním provázány předivem vazeb. Ani opuštěný kostel nepřestával vyzařovat svědectví o nedávném životě. Sakrální vybavení, oltáře, obrazy, sochy, křtitelnice, monstrance, svícny, tedy takzvané movité památky, představovaly různorodý soubor uměleckých a kulturně historických památek a tyto mobílie tvořily cenný doklad historie, vývoje a duchovní prosperity dané komunity. Z pohledu památkové péče jsou takové soubory nejcennější právě v místě, se kterým byly dlouhodobě spjaty. Některé ty interiéry se v celistvosti dochovaly, většinu však dlouhá doba nedostatečné péče poničila. Totalitní moc totiž odsunula náboženství do sféry nežádoucí, byť oficiálně tolerované. Pozornost státu věnovaná církevním památkám byla nepřátelsky motivovaná. Církevní památky za komunismu byly v lepším případě ponechány bez povšimnutí a postupně chátrající fond sdílel osud stavby, ve které se nacházel. Dělo se tak bez ohledu na to, zda byly stavby zapsány do seznamu kulturních památek či nikoliv, stavby a jejich součásti. Status kulturní památky neměl vliv na péči o ně. Totalitní zákony přijaté hned po únoru přitom zajišťovaly státu přímý vliv na péči o fond sakrálních památek. Byly však využívány k cílenému oslabování až ochromení církví. Církve byly připraveny o personální i finanční nezávislost na státu. Stalo se tak především přijetím dvou zákonů v roce 1949, zákonem číslo 217 o zřízení státního úřadu pro věci církevní a zákonem číslo 218 o hospodářském zabezpečení církví a náboženských společností. Zákony měly dopad na udělování, respektive spíš odnímání státního souhlasu s činností duchovních a na finanční závislost církve na státu. Hned po roce 1949 začal narůstat nedostatek duchovních, protože nedostávali státní souhlas, což mělo také nepříznivý dopad na péči o památky. Docházelo také k rušení a slučování farností a rostl tak tlak na faráře, který měl kromě své duchovní činnosti rovněž pečovat o zachování památek všech přifařených kostelů. Církev tedy zůstávala vlastníkem sakrálních staveb i vybavení. O prostředky na jejich ochranu a udržbu však musela žádat stát. Pozdější zákon číslo 22 z roku 1958 také zavedl zápisy památek do státních seznamů, ale deklaroval, že chráněny jsou i památky mimo tyto seznamy. Převážná většina zapsaných movitých památek se nacházela právě v sakrálních prostorech římskokatolické církve. Pro naši problematiku je důležité ustanovení paragrafu 12 odstavce 1, kdy na místech veřejně přístupných
nebylo povoleno přemisťovat památky bez souhlasu Krajského národního výboru. V zákoně 20 z roku 1989 pak zase přibyla ještě nutnost vyjádření státní památkové péče. Přitom právě přesuny vybavení ze sakrálních interiérů byly možností jejich ochrany a interiéry sakrálních prostor jsou totiž zpravidla právě interiéry sakrálních prostor jsou totiž zpravidla historicky v podmíněné lokaci, tedy v místě, pro která vznikla. Jakékoliv vyjmutí prvku ze souboru představuje zásah do daného paměťového sedimentu a zpravidla znamená ztrátu hodnot. Dochází ke ztrátě autenticity, porušení komplexního sdělení umělecko-historického souboru, k posunu či ztrátě ikonografického významu, k narušení paměťové struktury, přerušení vazby k archiválím a tak podobně. V druhé polovině 20. století docházelo k přesunům vybavení sakrálních prostor z důvodu ochrany kvůli nevhodným podmínkám, vandalství i zabezpečení před krádeží. Míra ohrožení souvisela s opuštěností kostela. Zpočátku byla svozová místa zřizována na území farnosti či v blízkém okolí a svoz řídil zástupce církve, ale byly zřizovány i v závislosti na lokálních aktivitách církevních tajemníků, krajských úředníků a dalších exponentů moci. Po zřízení svozových míst pro majetek konfiskovaný dle Benešových dekretů se církevní svozy dostávaly také do mobiliárních fondů státních hradů a zámků. Protože památky na původních místech byly ohroženy, staly se svozy, které probíhaly v průběhu druhé poloviny 20. století, prakticky jediným možným nástrojem ochrany tohoto fondu. Na počátku svozů byly všechny předměty označovány proveniečními markanty, údaji o vazbě k původní lokalitě a farnosti. S prodlužující se dobou deponování či se změnou místa uložení, příchodem nového faráře a podobně, se ovšem provenienční informace ztrácely. Správné čtení či rekonstrukce vazby ke konkrétnímu sakrálnímu interiéru je přitom základním krokem pro poznání a pochopení významu díla. Svezené soubory představovaly také zátěž pro církev a sbírkové instituce. Návrat souborů do původních míst se oddaloval a postupně se stával nemožným. Část kostelů již byla zničena, část již nebylo pro návrat mobiliáře vhodná. Faráři a další aktéři se pohybovali na hraně zákona, kam byli zatlačeni byrokratizací kroků k získání financí na opravy, vytrvalým zamítáním těchto žádostí a postupnou devastací fondu. Doloženy jsou i likvidace předmětů, které byly například ve špatném technickém stavu napadené červotočem a podobně. Předměty ze svozového fondu sloužily také jako platidlo, například za vykonané zednické práce pro kostel, když nebyly státem přiznány prostředky na opravy. Díla z vybydlených lokalit se dostávala také do soukromých sbírek. Nejdříve po roce 1945 byly sakrální objekty zasaženy v oblasti Sudet, odkud bylo odsunuto původní německé obyvatelstvo a místa osidlována lidmi bez vazby k místu nebo vesnice srovnány se zemí. Přes proklamovaný státní zájem, dozor církevních tajemníků i vysoké tresty byl proces rozkrádání a zániku některých interiérů neodvratný. Řada původních součástí vybavení však zůstala zachována a po dlouhém čase se vynořila. Zánik kostela svatého Jošta v Chebu, vystavěného v letech 1430 až 1439 chebskými měšťany, začal v roce 1945 poškozením střešní krytiny při ostřelování nedalekého železničního mostu. Dne 9.2.1948 vydal Zemský národní výbor v Praze rozhodnutí, že kostel má být opraven. Po únoru však byly rekonstrukce z důvodu nepřidělených financí odkládány, až se v roce 1954 zřítila střecha a strop. V květnu 1964 došlo k dalšímu poškození stavby armádou a v roce 1964 bylo upuštěno od památkové ochrany, aby v roce 1968 bylo strženo zbylé zdivo. Z historických fotografií vyplývá, že interiér byl torzální, již v roce 1951,
a části interiéru se údajně válely v hradním příkopu, odkud byly zachráněny městským muzeem. V roce 2018 byla soška svatého Šebestiána prezentována v rámci agendy zákona 71 z roku 1994 sbírky jako dílo bez minulosti, z pozůstalosti jihočeského starožitníka. Na základě historické dokumentace byla identifikována jako pozůstatek výzdoby z vrcholu kamenného oltáře evangelijní strany kostela. Sizení sošky nemohlo být ani po téměř 70 letech klasifikováno jako krádež. Na prodej sošky jsme upozornili také Chebské muzeum, kterému se ale dílo do sbírek nepodařilo získat. Vraťme se do doby po roce 1950, kdy musely být vyklizeny ve velmi krátkém čase také kostely, které se nacházely na době zřizovaných vojenských územích. To je případ poutního kostela ve Svatoboru, místa historicky spjatého s Oseckým klášterem a rodem Černínu. Také zde bylo odsunuto obyvatelstvo a mobiliář musel být rozvezen po farnostech a zároveň došlo k prohlášení kostela nebo zapsání kostela na seznam památek. Páteru Vojtěchu Sádlovi se podařilo větší části vybavení umístit v sousedních farnostech. V převážně vrcholně barokní vybavení kostela se na hlavním oltáři ještě před předáním kostela armádě nacházela pozdně gotická socha Madony, která se potom svozem dostala na zámek v Kladrubech. V rámci výzkumu takto zaměřeného také na provenienci uměleckých děl ve sbírkách NPU jsme sochu spojili s dalšími řezbami z černínského majetku i se svatoborským kostelem. Tady můžeme na tom pravém snímku vidět poznámku nebo respektive nápis provenienční a sice v českém i německém jazyce a s určením na oltář, tedy na hlavní oltář. Do Kladrub se ze svozu, tady ještě vlastně původní podoba, to trošku se hodí asi kolegyni, barokní podoba středověké sochy, která byla odstraněna při restaurování. Kostel byl registrován také centrální komisí vídeňskou, ale to už je minulost. Tady máme tedy tu ten pokus o rekonstrukci a spojení sochy Madony s dalšími dvěma sochami z Národní galerie v Praze. V interiéru kostela se nacházela také kazatelna a do svozu do Kladrub se dostala socha svatého Jana Nepomuckého z této kazatelny, kde, jak vidíte, složku řezbářskou doplňovala nástěnná iluzivní malba. Celek barokní kazatelny svatoborského kostela musel být demontován a původ sochy svatého Jana byl zapomenut a neznalost kontextu ovlivnila i způsob instalace řezby v Kladrubech v nepomucenské expozici. O kostel se nyní stará spolek pro dokumentaci a obnovu památek Karlovarska a jejich rekonstrukční plány sahají až do roku 2032. Přesto zřejmě nebude možné vybavení interiéru do kostela vrátit. 60. ani 70. léta nepřinesla zlepšení situace ve vysídlených oblastech, které se navíc stávaly destinací zlodějů. Záchranné svozy v těchto letech patřily k jediným způsobům ochrany památek v opuštěných lokalitách. V této souvislosti je výmluvný dopis pátera Hodináře z roku 1968, který měl ve své působnosti několik farností na Děčínsku. Ve věci kostela svaté Barbory ve Valkeřicích napsal, cituji, biskupské kapitolní konzistoři, oznamuji vám, že jsem 11 soch odvezl. A dále pak pokračuje, bezpečnosti jsem nic nehlásil, nemá to cenu, nesčíslně jsem vloupání do kostelu jim hlásil a výsledek žádný. Předešle mě z SNB z Valkeřic řekl, že máme si kostely sami hlídati.
S úctou páter Jan Hodinář. Razítko vyřízeno, myslím, je příznačné. Páter Hodinář převážel díla v rámci sloučených farností, především do Bernéřic, a složitost situace ilustruje příběh oltářního obrazu apotézy svaté Barbory. Tato kvalitní malba, ovlivněná dílem Petra Brandla, byla vytvořena pravděpodobně před rokem 1728 Krištofem Vilémem Týcem a in situ byla dochovaná. Status kulturní památky získala roku 1967, rok poté byla odcizena a od roku 1979 byla považována za zničenou. Takže došlo k úřednímu zrušení jejího zápisu a v roce 2011 se obraz překvapivě objevil v soukromé sbírce. Následně byl proto na návrh NPU opět prohlášen za kulturní památku. Na základě mimosoudní dohody byl získán zpět farností a umístěn do kostela v Jedlce, kde se mu dostalo náležité pozornosti. Dostávám se k situaci po roce 89, kdy s demokratizací společnosti a otevření hranic došlo k nárůstu kriminality a vlně krádeží v sakrálních prostorách na území celé republiky. V Čechách byly některé objekty postiženy krádežemi opakovaně, někde až 8krát. Často šlo o organizované skupiny zlodějů. Reakce státu byla poměrně důrazná. Na základě nařízení vlády České republiky číslo 307 ze dne 28. srpna 1991 byl vybudován integrovaný systém ochrany movitého kulturního dědictví. V odůvodnění byl konstatován stav ohrožení kulturního dědictví a zároveň nedostatečná dokumentace jednotlivých předmětů. Vláda ustavila spolupráci ministerstev kultury a vnitra při řešení této problematiky. Byly vyčleněny finanční prostředky na spolupráci památkářů a římskokatolické církve a sakrální interiéry nově dokumentovány a natáčeny na video. Církevní objekty. Kolegyně, já se zase žel do toho musím tímto způsobem vložit do ukončení toho přenosu. Kvůli technickému nastavení toho systému zbývá jedna minuta a je potřeba, aby všechny referující se odhlásili v půl. Takže proto bude potřeba už ukončit váš příspěvek a všem slibuju, že případné dotazy, jelikož už nemáme ani vteřinu na diskusi, tak všechny dotazy, které přišly písemně, budou rozeslány na příslušné e-maily. Takže já vás poprosím jenom o závěrečné slovo. Na příkladech, které jsme nestihli představit, kdy se odcizená díla daří vracet zpátky do republiky, můžeme vidět, jak se proměnil přístup komunistické vlády přes všechny proklamativní kroky byl ve výsledku devastující. A taky krádeže v 90. letech jdou na vrub totalitnímu režimu. Demokratický stát pak svou rychlou reakcí vrátil pozornost ochraně sakrálních staveb. Oporou jí v tom byli odborníci z řad historiků umění i památkářů. Za všechny jmenujme Mojmíra Horinu a Danielu Vokolkovou. Děkuji za pozornost. Takže rovněž děkuji a děkuji i za pochopení, jelikož, jak jsem říkal, z důvodu nastavení systému nyní musíme ukončit tento přenos a já bych jenom chtěl všechny diváky pozvat na pokračování, které bude v 16.45, to znamená v 16.45 bude ten poslední příspěvek Richarda Bígla a zároveň bych tedy jménem celého publika chtěl přednášejícím poděkovat a rozloučit se s nimi. Takže děkuji a nashledanou.